strana 57, závěrečný žlutý rámeček. Za nejjednodušší geometrická tělesa můžeme považovat krychly a kvádr. No a my se podíváme na porovnání té krychle a kvádru. Takže ještě jednou ta věta, co jsem četl. No a půjdeme na to. Krychle, kvádr. Co o nich všechno víme? Krychle i kvádr mají 8 vrcholů. Přepočítáme je. 4 dole na podstavě, 4 na horní podstavě, dohromady 8. Kvádr 4 dole a to samé na horní podstavě. 8. Takže krychlej kvádr mají 8 vrcholů. Krychle i kvádr mají 12 hran. Takže na dolní podstavě 4, tady čtyři hrany, no a propojíme to dalšími čtyřmi hranami, celkem 12. ještě jednou na kvádru. Čtyři a další čtyři, máme osm a kolem kola, ještě další čtyři a máme 12 hran na krychli i kvádru. Krychle i kvádr mají šest stěn. Šest stěn, takže kolo a dole a nahoře. Šestěn šest na krychli. Dva, tři, čtyři, pět, šest stěn na kvádru. Takže mají šest stěn. Stěny krychle i kvádru, které mají společnou hranu, nazýváme sousední stěny. Takže sousední stěny, které si tady představujeme, ty dvojice, se společnou hranou. Proto jsou sousední. No a tady jsou dvojice sousedních stěn na kvádru. Opět mají společnou hranu. To je ta zelená. Tak. A stěny krychle i kvádru, které nemají společnou hranu, nazýváme protější. Takže ty, které na sebe nedosáhnou ničím společným, jsou protější stěny bez společných hran. Tak, co všechno o krychli a kvádru víme? Osm vrcholů, krychlej kvádr. 12 hran, šest stěn, K, n, sousední stěny, které mají společnou hranu, ten, ten říkáme sousední, no a když nemají společnou hranu, tak jim těm stěnám říkáme protější. Tak základní přehled, co všechno víme o krychli a kvádru.